To vypadá ako hezké místo na vypuštění měsíčníka. A je to měsíčníku, plav si najít kamarády. Dívej, měsíčník si užívá sluníčka. To ne, radci si sedne přímo na měsíčníka. Tak je odeženeme. Čau, radci, leďte pryč. Teď přiletěli další. Hodíme jim nějaké drobečky, třeba je to nějak rozptýlí. Ano, zkusíme to. Nefunguje to. Katie a Hero, vytáhněte vrtule. Musíme ty racky zahnat pryč. Správce roky! Nechte ty racky v klidu, mladí správci. Oni měsíčníkovi pomáhají. Kromě malých ryb, i rackové často odstraňují parazity z jeho těla. Tak to necháme ty racky být. Vrátili jsme měsíčníka do oceánu, ale ještě si musí najít potravu. Jeho oblíbenou potravou jsou...